Obyvatelům v Klučné se pravděpodobně velmi ulevilo, když se dozvěděli, že stavební úřad zastavil řízení k projektu obřího skleníku na Rajčata. Ten měl vyrůst na haldě pod těžbě uhlí, která uvnitř stále prohořívá. Právě teplo z tohoto procesu chtěl využít investor. Skleník měl zabrat plochu 4 hektarů do výšky 7 metrů. Obyvatelé Klučné měli obavy ze světelného znečištění a z nárůstu dopravy. Pozemek patří Západočeským uhelným dolům, které ho investorovi pronajali. Očekává se ale, že ten bude i nadále hledat využití, i když v menším rozsahu. Odchytová služba městské policie vyjížděla vloni k více než 600 toulavých nebo opuštěných zvířat. Nejčastěji se jednalo o psy. Těch bylo 369, píše o tom portál Plzeň.cz. U 61 se podařilo zjistit majitele, zbytek skončil v útulku pro ohrožené živočichy. O některé z nich se později přihlásili původní nebo noví majitelé. Druhým nejčastěji odchytávaným zvířetem byly kočky. Ovšem nechyběla ani exotická zvířata, například korálovka, která byla ve vlaku, nebo papoušek v bance. Plzeňskému klubičku hrozí zánik. Jedinému zařízení svého druhu v kraji pro děti ze sociálně znevýhodněného prostředí totiž dochází peníze. V současné době sem dochází kolem 10 dětí 4 dny v týdnu. Provoz teď ale budou muset začít postupně omezovat. Práce s dětmi, které pocházejí ze sociálně slabých rodin, bývá často složitá. Příliš dlouho neudrží pozornost, nemají běžné návyky a potřebují individuální přístup, kterého se jim v běžné mateřské škole těžko dostane. Někdy řešíte opravdu základní věci, rozklíčováváte věci, které třeba z minulosti dítěte, nějak se snažíte diagnostikovat ten jeho stav a vymyslet vlastně nějaký plán, který vede k nějakému zlepšení těch předškolních dovedností. Tyto děti se pak lépe začlení do běžného kolektivu. Služba, kterou plzeňské klubíčko nabízí, je ojedinělá v celém kraji. Jeho existence je ale ohrožená. Financování u klubíčka je velmi složitý, protože klubíčko nemůže být sociální službou, ani nemůže být běžnou školkou, takže nám každý rok nezbývá, než schánět peníze v podstatě, kde se dá, z různých dotačních titulů. V současné době mají jenom tolik, že to v omezeném provozu vystačí zhruba na 2,5 měsíce. Pokud neseženou peníze, tato služba po 22 letech zanikne. Pro mě se přiznám, je to velký stres, protože vlastně to ukončení hrozí opravdu v průběhu roku, kdy už máme ty děti nějak, ty rodiny jsou zvyklí, jako konečně se nám podařilo třeba nastavit nějak tu docházku, takže mě to samozřejmě mrzí. Zařízení navíc získalo v sadech 35 nové prostory, kam se přestěhovalo teprve nedávno. Máme konečně ty dětské záchodky, to zázemí v té hygieně veliký a ty prostory jsou světlý, jsou prostě nový. Aby mohla tato služba v Plzni pokračovat i v roce 2020, je potřeba získat minimálně 1 milion korun. Pomoci může každý, a to prostřednictvím veřejné sbírky na transparentním účtu. Z Plzně Miroslav Sedláček, Plzeň TV. Konstruovat robotické vozítko a prezentovat ho v angličtině před mezinárodní porotou. To byl úkol pro studenty z Plzně, Číny, Slovenska, Chorvatska a Německa v rámci soutěže Robovozítko Plzeň 2020. Pořádal je Plzeňský kraj ve spolupráci se Západočeskou univerzitou. Studenty sestrojená vozítka měla co nejrychleji projet připravenou dráhu. Přitom vezla kelímek s vodou, kterou nesměla vylít. Do soutěže se zapojilo 14 týmů z uvedených zemí.